Křest knihy Dějiny Paskova je událost, na kterou již mnozí z vás netrpělivě čekali. Kniha o 750-leté historii města byla vydána po 4 letech usilovné práce a bádání spisovatele Jana Saheba za podpory týmu nadšených obyvatel města Paskov pod vedením zadavatele starosty Petra Baďury. Bude to po této instituci nebo této složce města Paskov dařit, tak to bude jenom dobře. Uvadí mi život. Úrovní mou milou povinností nějakým způsobem ty podklady, které pro tu knihu bylo třeba dávat dohromady. A bylo taky na mě to nevděčné, to znamená v případě, že už jsme se jaksi blížili těm 400 stranám, tak abychom nějakým způsobem udělali korekci. Rozhodování o tom, co zahrnout do knihy, nebylo snadné. Podařilo se nazbírat více než 2000 obrazových materiálů. Mohu ubezpečit všechny zájemce o historii, že i ten zbytek materiálu budeme využívat při výstavách, které chceme právě tady na tomto zámku dále organizovat. A právě v rekonstruovaných prostorách Paskovského zámku se ve čtvrtek 31. srpna uskutečnila prezentace knihy Dějiny Paskova. Po vizi, jak by ta kniha mohla vypadat, jsme se domluvili na tom, že by cílovou skupinou skutečně neměly být pouze poučení laici, jak se říká, ale opravdu širší veřejnost, každý, kdo je s Paskovem jakkoliv spojen. O tom, že byl o akci mimořádný zájem, svědčil nejen počet účastníků, ale také skutečnost, že téměř 100 výtisků se prodalo přímo na místě. Jelikož se oblehatelé snad v obavách před zbytečnými ztrátami a s respektem alespoň k formálnímu zachování zemského míru, takzvaného Landfriedu, nepokusili o přímý útok, došlo mezi nimi a obránci spíše než k boji, pouze ke vzájemným urážkám. Sám autor, erudovaný historik Jan Saheb, čerpal informace ke knize ze 17 pramenů, mezi kterými nechyběly ani zahraniční zdroje. Jak bych jsem psal o ostatních obcích nebo městech, tak neměl jsem to štěstí na to, aby měli zámek, zámeckou budovu. Takže v případě Paskova jsem si to skutečně užíval z geneze budování tady toho zámku, protože po té 30-leté válce byl v žalostném stavu a vůbec tak, jak se to postupně budovalo. Takže toto považuji za velice zajímavé. Podkladů, které se o Paskovu dochovaly z doby 30-leté války, je skutečně mnoho a mají obrovský význam pro celý region. Věříme, že se kniha brzy dostane mezi veřejnost, do škol a knihoven. Najdete v ní zajímavosti o majitelích zámku, tvůrcích soch, ale i o běžných lidech, kteří tady žili. Z Paskova Eva Ilková.